uvědomují, že už je 20 hodin a že by měli sedět na webináři, pokud se chtějí dozvědět něco nového. Luci, jestli by si byla tak hodná, napiš mi, jestli mě vidíš a slyšíš, jestli mě vidíš a slyšíš dobře, prosím, ať mám nějakou zpětnou vazbu, abych si tady nepovídala jen tak sama pro sebe. Marcelku vítám, děkuji Marcelko, že jsi přišla. Taky poprosím, jestli mi napíšete do chatu, jestli jsem vidět, slyšet, jestli mi rozumíte. Tak, Lucka píše ano, výborně, tak jsem moc ráda. Tak, teďka mi přišla zpráva od Jirky Šaška, že se nemůže připojit, no nedá se nic dělat, já teďka nemám prostor to s ním řešit. Takže děkuji moc krát, že mě vidíte a slyšíte. A protože váš čas je drahý, samozřejmě čas je drahý, tak si myslím, že se do toho můžeme rovnou pustit. Kdo se připojí v průběhu, o informace nepřijde. Jinak samozřejmě bude i záznam z webináře, takže je pak možný ho posílat po svých sítích dál. Já se teďka přepnu na prezentaci, to znamená, že neuvidím, co mi píšete v chatu. V každém případě na konci se podívám, jestli jsou tam nějaké dotazy, které je potřeba zodpovědět, tak si je určitě povíme. Takže vítám vás ještě jednou u základní prezentace společnosti Skyworld Community. Já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová a ve společnosti jsem od září roku 2016. Od roku 2018, od května, jsem na pozici expert. Máte tady na mě kontakty, telefonní číslo, mailovou adresu. Máte tady i webové stránky, na kterých se můžete dozvědět to, co je nového ve společnosti, anebo i odkaz na Instagram. O čem si dneska budeme povídat, je zřejmě jasné. Budeme si povídat o krásné nadzemní, úplně nové dopravě, novém druhu dopravy. A já tento obrázek opravdu mám velice ráda, protože na něm i laik, i člověk, který slyší o naší společnosti úplně poprvé, si dokáže představit, s čím vlastně přicházíme. Vidí tady, že je naše doprava úplně jiná, než jak jsme na to zvyklí dnes, že je vyvedená do druhé úrovně, že naše trasy jsou skutečně ve srovnání se silnicemi, dálnicemi mnohem šetrnější k životnímu prostředí, nezabírají takovou plochu, jsou určené třeba jedna trasa pro více druhů dopravy, jako vidíte v tom dolním obrázku, že vlastně třeba na jedné traťové struktuře je možné, aby jeli tři různé typy dopravy. Meziměstská, vysokorychlostní, nákladní. Takže jsme schopni s touto naší dopravou vlastně uspokojit potřeby na více druhů dopravy. Takže tadyhle ten obrázek mluví za vše. Tohle je to, co se společnými silami vlastně snažíme dovést do kapitalizace, do rozšíření se na celém světě. Naším cílem je, aby se naše doprava začlenila do té stávající struktury a aby dokázala pomoci planetě i lidem. Za celou myšlenkou stojí pan Anatolij Eduardovič Junický. Jeho výrok Světové silnice a především automobilová doprava, to je pravděpodobně nejstrašnější lidský vynález, tady nezmiňuji poprvé. Samozřejmě, že tomu tak nebylo vždycky v době, kdy Henry Ford vyvíjel svůj automobil, tak netušil, do jakých rozměrů jsme vlastně schopni, nebo jsme byli schopni tu dopravu dovést. Tenkrát jistě to nebylo tak nebezpečné, protože nebyl tak velký provoz, nejezdilo se tak rychle a nebyla ta naše planeta těmi silnicemi protkaná skrz naskrz. Tak teď se mi něco. Doufám, že mě vidíte i slyšíte dál. Tady vidíme, jak vypadá současný stav na planetě. Takovéto dopravní nehody jsou na denním pořádku prostě dnes a denně, není to nic neobvyklého. 1,5 milionu lidí ročně nám umírá na silnicích. 10 milionů ročně si nese trvalé následky.
důsledku dopravních nehod. A tady opravdu už by měl cinkat ten alarm v uších všech a mělo bychom si říci, že fakt tady je potřeba něco změnit. Jít nějakým jiným směrem, opustit tu dopravu tak, jak ji známe dnes. O panu Anatolii Junickém si povídáme každý webinář. Já věřím, že všichni ho znáte, protože nevidíme se úplně poprvé, takže opravdu jenom v krátkosti. Pan Junický je autorem a generálním konstruktérem strunných technologií Junického. Je to člověk velice vzdělaný, je vedoucím dvou projektů OSN. Je členem Federace kosmonautiky bývalého Sovětského svazu, autor více než 150 vynálezů a z mé vlastní zkušenosti je to navíc člověk velice přímý, velice lidský a dokáže si jít za tou svou myšlenkou, dokáže se prosadit v tom světě, kde to vůbec není jednoduché se prosadit. Tady na dalším slajdu vidíte, že my společně budujeme něco mezi nebem a zemí. Budujeme něco, co tady ještě není a dokáže se to začlenit i do moderních měst. Tento obrázek je vlastně z Dubaje, je z Arabských Emirátů a přesně takhle naše městská doprava bude jezdit hned vedle stávajícího dubajského metra. Řekněme si něco základního o naší dopravě, než se pustíme třeba do novinek, do toho, kam se společnost už dostala. Samozřejmě, že je pro nás velmi, velmi důležitá bezpečnost dopravních systémů. Je to o tom, že my skutečně si nepřejeme, aby na silnicích dále umírali lidé nebo aby tam byli zraňováni. Takže bezpečnost je pro nás opravdu jedním ze základních bodů. Máme samozřejmě systém proti vykolejení. Náš systém dopravní je odolný proti povodním, proti zemětřesením, proti útoku teroristických organizací, proti vandalismu, to už jsem asi říkala. Takže na bezpečnost samozřejmě dbáme a i v této oblasti má pan Junický patenty, které dává do té své dopravy. Tak. Kromě bezpečnosti je pro nás samozřejmě důležitá i ekologie. Víte, že jsme doprava, která je v souladu s přírodou. My nepotřebujeme budovat náspy pro železnice. Zabíráme skutečně malé území na to, abychom vybudovali naše tratě. Takže nezabíráme mnoho půdy. Chráníme naše přírodní ekosystémy tím, že nespalujeme uhlí, ale vyrábíme si elektrickou energii sami ze vzduchu, teda ze slunce, větrné elektrárny používáme. Takže ekologie je další z bodů, který vlastně my splňujeme. Další věcí, kterou jsme nesměli zapomenout pro to, abychom mohli vstoupit na dopravní trh, je samozřejmě certifikace. Naše společnost nebo Junický String Transport je držitelem certifikátu ISO 14001. Tento certifikát jsme nezískali poprvé. Je potřeba vlastně každý rok obnovovat tento certifikát a myslím si, že je tedy velmi důležité říci si tuto zprávu, že už jsme prošli vlastně byla posouzena shoda při recertifikačním procesu, při auditu a vlastně ten certifikát 14001, vydržte mi moment, mě tady skutečně pořád píšou lidé, že se jim nejde dostat do kabinetu, já jim jenom napíšu, aby si zkusili přes svůj kabinet. Prosím, zkuste přes svůj kabinet. Tak, děkuji vám za to, že jste mi chvilinku počkali. Takže
Jak už jsem říkala, společnost prošla v mezinárodním systému recertifikačním auditem a to je prostě úžasný. My jsme nyní vlastně získali ten certifikát na dobu dalších 3 let a celá společnost a tyto naše certifikáty byly zapsány do registru Mezinárodní certifikační agentury. Tohle je velice důležité vědět, aby jsme byli schopni ten náš projekt představovat dál svým lidem, svým známým, ale také proto, abychom mohli prodávat komerční projekty. Jsme doma v jakémkoliv terénu. To je nesporná výhoda, že jsme schopni překračovat hory s naší dopravou, jsme schopni vést naši dopravu tím říčním korytem. My nemusíme nikde hloubit skrz hory nákladné tunely a podobně, ale opravdu dokážeme se přizpůsobit jakémukoliv terénu, jakémukoliv zájemci o naši dopravu. Dokážeme také vlastně suplovat námořní přístavy. Když se bavíme o tom, že jsme dopravou znečistili planetu, tak nesmíme zapomínat na to, kolik zboží se převáží právě námořní dopravou a kolik přístavů máme už vlastně zničeno tím, že ty lodě tam vplouvají a ničí tam ty korálové útesy, vypouštějí tam ropu. A my jsme schopni vlastně přepravit naší dopravou zboží až do vzdálenosti 15 až 20 kilometrů právě od toho pobřeží. Takže nemusíme tam bagrovat, můžeme chránit tu přírodu i právě u těchto přímořských oblastí. To si myslím, že je taky úžasná zpráva. Jsme energeticky soběstační. O tom už jsem trošičku mluvila. Říkala jsem, že vlastně na každém tom našem podpůrném sloupu, na každé naší kotevní stanici můžeme mít vlastní tu větrnou elektrárnu nebo solární a jsme schopni si tu dopravu opravdu energeticky zabezpečit a nepotřebujeme znečišťovat životní prostředí. Tady máme pro připomínku, co se nám vlastně povedlo vybudovat za necelých 5 let provozu. On tento obrázek už není nejnovější, ale pro tu přehlednost, abyste viděli, že nebudujeme jeden dopravní prostředek, pro tu přehlednost nám to stačí. Vidíme, že jsme vyrobili 9 prototypů kolejových vozidel. A já už dnes musím říct, že to nejsou jen prototypy, protože společnost už vstoupila do sériové výroby v jistých nebo v určitých druzích naší dopravy. Takže buďme hrdí na to, co se nám společně podařilo. To, co my tady děláme, má ohromný smysl. A je důležité říci, že my jsme vyrobili těchto 9 prototypů kolejových vozidel pro použití v těch mírných klimatických podmínkách, ale zároveň vyrábíme to samé v klimatických podmínkách tropických, subtropických. Takže všechno, co my děláme, děláme dvojmo. A to je taky potřeba zmínit, abychom si uvědomili, že ta práce nám jde skutečně velice rychle. I když bychom si mnozí přáli, abychom už viděli jezdit komerční projekty, abychom už dostávali dividendy, věřme tomu, že to, že tu práci děláme dvakrát, děláme ji dvojmo, bude mít svůj efekt. A v okamžiku, kdy se dostaneme do kapitalizace, půjde to šmahem nahoru. Pojďme si připomenout financování naší dopravy. Víme, že ta moderní nebo ta závěrečná fáze financování se datuje od roku 2014. V této době začal takzvaný crowdfunding. Víme, že celý ten proces financování byl rozdělen do 15 etap. A v každé etapě bylo nutné vybrat 25 milionů dolarů. V každé etapě také bylo nutné udělat určitý objem prací, abychom se mohli posunout dál.
Takže s radostí a s hrdostí my můžeme dnes říct, my jsme ve 14. etapě, já jsem přesvědčená o tom, že už v ní nebudeme dlouho, ale nechci samozřejmě říkat žádné termíny. Brzy se přesuneme do 15. závěrečné etapy. To znamená, že opravdu 95% práce, kterou bylo potřeba odvést, již jsme odvedli, již jsme vyfinancovali, již jsme na dosah toho cíle, na který všichni čekáme. Takže ano, jsme ve 14. etapě a 15. nám klepe na dveře. Budeme o tom mluvit ještě trošičku později, ještě až v těch novinkách, které mám pro vás připravené. Lidstvo vstupuje do nové éry. Asi všichni vnímáme, že svět není stejný, jako byl před 10-15 lety a musíme si přiznat, že nebude stejný ani za rok, za dva. Vstupujeme do nové éry, vstupujeme do éry blockchainu, do éry kryptoměn a naše společnost je na to připravena. To je další věc, kterou jsme udělali nad rámec těch 15 etap, že jsme připravili vlastní blockchain, abychom byli schopni udržet krok s tím, jak se lidstvo vyvíjí. Vydáváme vlastní token, je to SVG token, Skyway Global token a v tuto chvíli vlastně se k těm SVG tokenům mohli dostat pouze stávající investoři. Máme takzvané, teď si asi nespomenu na to správné slovo, předprodej, řekněme. Zatím můžeme my, členové Skyway nebo Skyward Community, nakupovat SVG tokeny za cenu 10 centů jako jediní. Nikdo z jiných investorů, kdo není členem SVC, nemůže nakupovat. Tuto naši výhodu si udržíme pouze do konce června. Takže pokud máme zájem o SVG tokeny, určitě nakupujme. Já vím, věřím, že to má budoucnost. Už z toho důvodu, že 1. července se otevíráme vlastně široké veřejnosti. Potom už každý, kdo bude mít zájem o náš token, si ho bude moci nakoupit. A v závislosti na tom, jak lidé budou nakupovat naše tokeny, samozřejmě poroste jejich cena. A je důležité si říci, že přes SVG tokeny budou probíhat i zálohové platby na adresné projekty. To znamená, že se tam mohou v krátké době dělat skutečně velké objemy investic a cena SVG tokenu může raketově vystřelit nahoru. Tak. Takže SVG token, ta doba přijde, kdy si o něm budeme povídat trošičku do hloubky, abyste věděli, kam sáhnout, co udělat. Takže určitě to připravujeme, samozřejmě společnost nás nenechá na holičkách a veškerá ta školení nám poskytne. Tadyhle ten slide také neprezentuji poprvé. Je důležité si uvědomit, že díky tomu, že žijeme v nejisté době, nikdo neví, co bude, nebude a my už to začínáme vnímat, že se nám běžné spotřební věci zdražují, tak uvědomíme si, že pokud máme někde uložené peníze v bankách a podobně, tak inflace nám je postupně baští. Ona nám postupně snižuje hodnotu našich mnohdy těžce vydělaných peněz. A určitě je potřeba se zamyslet nad tím, jak své peníze ochránit před inflací, jak je vhodně investovat, abych si zajistila svou budoucnost, abych zajistila budoucnost pro své děti, třeba i pro své rodiče, o které se budu potřebovat postarat v jejich stáří. Takže bohatí lidé peníze neutrácí, ale vhodně investují. Takže to si myslím, že je nám všem asi jasné, proto jsme tady. Často se setkáváme s tím, že lidé nám říkají, ale já nemám, mě nezbývá, já potřebuju si koupit nový boty a děti nemají novýho Apple, takže prostě nemůžu investovat. Přátelé, uvědomme si, že je to všechno v našich rukách, nikdo jiný to za nás prostě nerozhodne. Takže začít investovat můžeme s tím, co máme.
s 500, s 1000 měsíčně. Ale to rozhodnutí je vážně jenom na nás. Já si musím uvědomit, že já jsem tvůrce svého života a jestli radši koupím boty, kterých už mám plný botník, a nebo se na 10-5 měsíců trošičku uskromním a zajistím si svou budoucnost, tak to je opravdu otázka na každého z nás, na každého našeho investora potenciálního, jak chce mít svůj život ve svých rukách. Neinvestovat znamená automaticky se smířit s jistotou postupné ztráty hodnoty peněz. O tom jsme si říkali, jo, díky té inflaci, která tady bohužel je a bude. Pojďme si tedy říct, jaké máme možnosti pro investování. Nejoblíbenější balíček je dlouhodobě Inotrans. Zřejmě ho znáte. Je to balíček, kde se dávají vlastně splátky vždycky $1000. Za prvních $1000 získává investor 33 tisíc podílů. Pokud se rozhodne do měsíce udělat druhou investici, získává za svých $1000 už 38 tisíc podílů. A pokud se do dalšího měsíce rozhodne udělat další tisícovou investici, už získává diskont 1:47. To znamená 47 násobek toho, co jsem vložil, což je úžasný. Za $1000 získáme $47 000 v době, kdy vstoupíme na burzu. Jo, to je prostě už ohromný balík peněz, takže určitě stojí za to o tom popřemýšlet. Máme tady samozřejmě i další balíčky pro to, abychom se přizpůsobili každému člověku. Je tady rychlý start, který celkem stojí $600. Máme samozřejmě možnosti pro děti. Jo, můžeme zajistit samozřejmě své děti ve svých kabinetech, si je zverifikovat, udělat jim balíček dítě nebo student. A je pravda, že tam je investice necelých 600 nebo necelých $1400 pro ty děti, než nám dorostou do věku 25 a 20 let, už to bude mít ohromnou hodnotu. Máme samozřejmě balíčky v různých výších. Nejnižší je za vlastně, já tady mám ještě, pardon, tady se omlouvám, mám tady starou tabulku. My jsme byli zvyklí, že si můžeme splátky rozložit do 10 měsíců. Ono se to změnilo tím, jak se blížíme ke konci, tak samozřejmě potřebujeme zkracovat i ten čas těch investic. Takže dnes už není možné investovat za $25 měsíčně. Nejméně je to za $50 měsíčně, ale zase ne na 10 měsíců, ale pouze na 5, takže i to se dá. Nejmenší balíček je teda za $250, s tím, že člověk, který opravdu je to maminka na mateřské dovolené, je to člověk, který žije z důchodu a opravdu mu nezbývá, tak ano, může dát těch $250 rozložených do 5 měsíců a získat za to 5750 podílů, to znamená získat hodnotu 126 500 korun, majetek v hodnotě 126 000. Pro takového člověka je to velký balík peněz. Ale máme tady samozřejmě balíčky vyšší za $500, 1000, 2000 nebo třeba i za $50 000. Jak jsem říkala, každý si tady najde to své, to, co jemu se líbí, to, co jemu vyhovuje. Pokud si nejste jistí, co si dát, co si rozplatit, máte samozřejmě nad sebou člověka, který vás do společnosti přivedl. Bude rád, když se mu ozvete, zeptáte se ho na jeho názor, požádáte o radu, nebo můžete zavolat i mě, můžeme si o tom klidně popovídat. O Inotransu již jsem mluvila, takže tady už je to pouze shrnuté. Půjdeme dál. Face of Future. To byly balíčky, kdo sledujete pravidelně, víte, že je to balíček za $5000 a on už vlastně skončil. V kabinetech ho nenajdete v té sekci investovat. Ale pokud má někdo zájem zanechat svoji stopu v historii Skyway, protože víme, že s tímto 5000 balíkem se
v ekotechnoparku v Marina Gorce objeví i hologram s fotografií investora, tak máme stále ještě možnost ve svých kabinetech si o něj zažádat. Napíšete tam, ano, mám zájem, napíšete tam svoji mailovou adresu a společnost se ještě rozhodne nebo zváží, zdali investorům tuto možnost dá. Takže ano, pokud uvažujete, dejte žádost, společnost se vyjádří, jestli ano, budete moci zainvestovat do balíčku Face of Future. Pokud se to podaří, mě stále tady přeskakuje, nevím proč ta myš, takže já se omlouvám, že takhle furt klikám. Pokud se to podaří, získáte vlastně 500 000 uzavřených podílů za těch $5,000 a tím pádem nominální hodnotu majetku za 11,5 milionu korun. Úžasný, bez diskuze. Jdeme dál. Máme tady, protože o adresných projektech vlastně hovoříme v každém webináři, už jste to jistě slyšeli mnohokrát, já to dneska malinko jenom přeskočím, protože bych se ráda dostala k tomu, co vám hlavně dneska chci říct. Takže víme, že se už buduje vlastně v Arabských Emirátech 100-kilometrová trasa ze Šarže do Fudžajry. Je to o tom, že vlastně v tom našem ekotechnoparku v Šarže budujeme 2,5-kilometrovou trasu nákladní, která po certifikování se prodlouží až právě do toho přístavu Fudžajra a tím pádem můžeme s klidným svědomím říct, že už jsme začali stavět adresní projekt. Dalším adresným projektem, o kterém se už veřejně mluví, není tajný, můžeme o něm mluvit, je vlastně 10,5-kilometrová trasa zase nedaleko Šarže. Je to ve městečku Korfakan a tato trasa bude osobní. Bude to osobní doprava. Každý, kdo poletí do Arabských Emirátů, si tam bude moct zajet, projet se, vyzkoušet si, zaplatit první poplatek za naši dopravu a vlastně přispět k té kapitalizaci naší společnosti. Další komerční projekty se chystají ve Vietnamu. My víme, že nyní je tam pan Solár s panem Vladimírem Maslovem a vlastně oba dva pracují po tom, co dlouho do Vietnamu nemohli kvůli pandemii, pokračují vlastně v práci na rozdělaných projektech. Tam se to vyvíjí všechno opravdu velice slibně a já věřím, že až se pan Solár s panem Maslovem vrátí, takže budou plní dojmů, plní nových informací a že se dovíme zase něco dalšího. Takže i Vietnam je úžasný. Tohle přeskočím. Tady vidíte, jak v současné době vypadá jedna z kotevních stanic. To už jsme si taky ukazovali. Je to kotevní podpora v tom výzkumném centru. Tady vidíte, jak vypadá dnes. A tady vidíte, jak vypadala loni, počátkem roku. Takže je neoddiskutovatelný fakt, že práce na tom projektu pokračují a pokračují velice rychle. Máme být na co hrdí, všichni, kdo ve společnosti jsme. Samozřejmě již se budují i takové ty menší budovy, takové ty podpůrné, které vlastně vytvářejí celou tu infrastrukturu, která je potřeba pro prezentování naší společnosti. Tady vidíme už vlastně finálový ekodům, finálový jediný dřevěný dům v celých Arabských Emirátech. Vidíme, že už se nám budují kruhové objezdy, terénní úpravy, máme strom. Strom je taky fajn. Takže máme radost samozřejmě z toho, co se buduje v Arabských Emirátech. Budujeme kontejnerovou dopravu. O kontejnerovou dopravu je enormní zájem, protože co si budeme povídat, my jako lidé stále přesouváme neskutečné množství zboží z jednoho světadílu do druhého, z jednoho města do druhého města a pořád to těma kamionama šoupeme tam a zpátky. Pokud se podaří, a ono se podaří, vlastně vybudovat naši kontejnerovou dopravu a pokud vlastně omezíme tu frekvenci těch kamionů, tak to bude veliký úspěch.
A byl vyvíjen na naší společnost velký tlak od vlastně vládců nebo těch jednotlivých emirátů, abychom urychlili testování právě kontejnerové dopravy. Takže testujeme mnohem dřív, než jsme testovat měli. Právě protože je o to enormní zájem. Takže tady vidíte ukázky z prvních testů. Tady vidíme, na tomto obrázku vidíte podvěsný systém přepravování kontejneru a tady vidíte nadvěsný. Takže zase na jedné trati mohou nadvěsně, podvěsně oběma směry ty kontejnery cestovat a to je prostě super. Tak to vypadá konstrukce jedné ze dvou kotevních podpěr pro 2,5 kilometrů těžkou trať. Tenhle obrázek je už taky trošku starší. Já věřím, že už to dneska zase vypadá úplně jinak, než to vypadalo před tím měsícem. Takže buduje se kotevní podpěra pro 2,5 kilometrovou trať a hlavně jsou již instalovány ty podpěry právě proto, aby tam ta těžká trať mohla jezdit. Každá ta podpěra je vzdálená 288 metrů od sebe. Tak. To jsou ty hranaté. Jo, jak vidíte na tomto slajdu, to jsou ty hranaté, ty daleko od sebe, tam jenom natáhnout strunu a dát na to kontejner. A vlastně ty podpěry už tam stojí všechny. Jo, takže je to opravdu otázka krátké doby, kdy uvidíme na vlastní oči, jak nám to tam jezdí. Bavili jsme se o Bělorusku, bavili jsme se o Arabských Emirátech, bavili jsme se o Vietnamu, ale nebavili jsme se o Evropě, o tom, kde my žijeme. A mojí velkou radostí, a věřím, že i vaší, je, že naše společnost vlastně zahájila hledání trhu v Evropě a ve Středním východě a v Severní Africe. Takže i v Evropě už začínají ti politici, ty jednotlivé státy začínají větřit, že se něco děje a už nás pouští, už nás poslouchají a už jsou nám otevření. Takže tohle je zpráva ze 24. března letošního roku a je opravdu báječná. Tady jenom na doložení toho, co jsem před chvilkou říkala, že už se začínáme objevovat i v Evropě, je pan Oleg Zarecký, generální ředitel společnosti, který dává rozhovor pro francouzskou televizi. Tak, pojďme dál. Naše společnost představila vlastně alternativu pro Suezský průplav. Já jsem o tom mluvila minule. Víme, že co se stalo. Víme všichni, co se stalo. Byly toho plné noviny, byla toho plná televize. 23. března letošního roku najela nákladní loď na Mělčinu v Suezském průplavu. A způsobila tím opravdu veliký problém, protože v tom Suezu se uskutečňuje 30% veškeré kontejnerové dopravy a 12% všech operací obchodních ve světě. Takže denní ztráty z toho důvodu, že to tam bylo zablokované, činily přibližně 9,6 miliardy dolarů. A to nemluvím o nějaké ekologické třeba katastrofě, která tam byla nebo hrozila. Bylo by asi zvláštní, kdyby si toho naše společnost nevšimla a nenabídla řešení, nenabídla alternativní způsob. Naše společnost uvádí, že můžeme vlastně podél Suezského průplavu vytvořit strunnou trasu dlouhou 156 kilometrů a převážet tam tu nákladní dopravu právě v těch kontejnerech Unicom. My bychom tím dokázali přepravovat náklad rychlostí 80 kilometrů za hodinu. To znamená pětkrát rychleji, než se to teď děje na těch lodích. Byli bychom schopni tu přepravu z Portside do Taufik, do přístavu, snížit ze 14 hodin na 2. A proces nakládky a vykládky by netrval déle než 65 sekund. Řekněte mi, je vůbec možné, aby nám nedopřáli sluchu?
je vůbec možné, pokud je tam kompetentní člověk, aby si nás nevyslechl, aby si neudělal obrázek o tom, co my nabízíme? Paní Nadežda Kosareva řekla, situace v Suezském průplavu ukázala potřebu diverzifikace logistiky světové ekonomiky. Moc rádi bychom přispěli k jeho posílení pomocí našich inovačních dopravních řešení. Tak uvidíme, co dál. O tom, že naše společnost pravidelně vystavuje na výstavě InnoTrans, zřejmě také víte. Ten se bohužel nekonal loni, nebude se konat ani letos, ale máme vlastně svou stránku zveřejněnou v online katalogu té dopravní výstavy InnoTrans. Je to úžasné, protože držíme krok i v té době pandemie. Jo, nenecháme se tím, že byla zrušená výstava, tak my se nezastavíme, my prostě půjdeme dál, protože víme, že když není letos, nebyla loni, bude příští rok a my budeme připraveni. Jo, takže ani loni, ani letos nevadí, o nás se ví, protože jsme virtuálně vidět a příští rok já věřím, že se tam všichni setkáme už tváří v tvář. No a o čem jsem chtěla mluvit hlavně v dnešním webináři? Pan Anatolij Eduardovič Junický dal rozhovor, dal nám své informace o tom, jak to nyní on všechno vidí. Takže já tady mám vytažené ty informace, které bych vám chtěla říct. Víme, že vlastně pan Junický v době, kdy byl ještě student, přišel s tím nápadem všeplanetárního dopravního prostředku. Z tohoto všeplanetárního dopravního prostředku postupem času vyvinul strunový dopravní systém, který známe technologicky jako Skyway, nebo nyní nově strunou dopravu Junického. Pan Junický vlastně zjednodušil tu estakádu toho všeplanetárního dopravního prostředku na strunné kolejnice, po kterých poprvé nechal jet elektromobil na ocelových kolech. To je začátek té myšlenky a toho, co my tady všichni společně děláme. Důležité je uvědomit si, že kromě toho, že vyvíjíme vozidla, my všichni, kteří jsme účastni projektu, jsme zároveň i spolumajiteli nové administrativní budovy v Bělorusku. Jedná se o 9podlažní budovu o ploše přes 10 000 metrů čtvereční. Máme celkem 36 budov v různých zemích a to už je majetkem celé té naší společnosti. To už je něco, na co si prostě můžeme sáhnout a na co se můžeme jet podívat. Je to společný majetek, jak říká pan Junický. Tak pojďme dál. V ekotechnoparku je postaveno 5 tratí a staví se další 2 protěžká vozidla. V Emirátech už byla vybudována jedna trať o délce 400 metrů, pokračuje výstavba o délce 2,5 kilometru. V krátké době jsme vytvořili 12 dopravních prostředků, 12 dopravních modelů a všechno to jsou průmyslové výrobky. Nejsou to makety, není to žádná jenom představa, jsou to průmyslové výrobky. Proto, abychom mohli vyrábět, musíme samozřejmě mít i obráběcí stroje. A i to je potřeba si uvědomit, že my už dneska vlastníme, ve výrobě jsou instalovány 5osé a 7osé obráběcí stroje, každý z nich je v hodnotě $1 000 000. Taková zařízení nemá žádný podnik v Bělorusku. A to také spoluvlastníme my všichni, kdo jsme již investovali do společnosti a kdo ještě bude investovat do společnosti. Důležitá slova pana Junického. Letos oznámíme několik adresných projektů, které realizujeme. Nejsou to projekty, které jsou naplánovány do budoucna. Jsou to projekty, kterými se zabýváme již dnes. Takže já to snad ještě zopakuju. Letos oznámíme několik adresných projektů, které realizujeme. Nejsou to projekty, které jsou naplánovány do budoucna. Jsou to projekty, kterými se zabýváme již teď. Takže
Já osobně jsem z vývoje roku 2021 nadšená. Já věřím, že i vy jste nadšení, anebo že se mi aspoň trochu daří vás nadchýnat. Takže, na rozdíl od vozidla jezdícího po asfaltu, může naše doprava fungovat z baterie, kontaktní sítě nebo kolejnice. A co je pro nás důležité? Jak jsem říkala, jsem přesvědčená o tom, že se brzy dostaneme do 15. etapy vývoje. Pan Junický říká, že v 15. etapě je potřeba vybudovat trať pro testování vysokorychlostní dopravy. Bez vysokorychlostní dopravy to nepůjde. Už k tomu existují potřebná projektová řešení a samotné vozidlo Uniflash. A pan Junický říká, pravděpodobně 15. etapa může trvat i 2 roky. Na první pohled bychom mohli být, řekněme, zklamaní, že to nebude za 2 měsíce. Na druhou stranu je to prostě konkrétní představa, konkrétní termín a my budujeme něco ohromného a když je něco nového, malinko se to vždycky s tím časem sklouzne, ať chceme nebo nechceme. Ale další věc je ta, že my s tou kapitalizací, protože už budeme prodávat adresné projekty, možná nemusíme čekat na konec 15. etapy. IPO je jen jedna z možností kapitalizace. Ale můžeme to udělat i jinak. Protože kapitalizace už běží. Sice pomaleji, ale už běží. Hlavní kapitalizace začne, až budeme stavět konkrétní tratě. Jsem si jistý, že to bude už v tomto roce. Takže wow, v tomto roce budeme stavět konkrétní komerční trasy. Přijde kapitalizace, přijdou první peníze. Takže i kdyby 15. etapa trvala 2 roky, kapitalizace je v běhu. A první peníze tady zkrátka a dobře už budou. Pan Junický dále říká, za 5 let by kapitalizace naší skupiny společností měla být nejméně 500 miliard dolarů. Za 10 let to bude nejméně 1 bilion dolarů. Za 5 let kapitalizace nejméně 500 miliard dolarů. A to je to, o čem jsme mluvili na začátku. To je přesně ta chvíle, kdy jeden náš podíl má tu hodnotu 1 dolaru. Takže mrkněte dneska hnedka, kolik máte podílů ve společnosti, vynásobte si to hodnotou 1 dolaru a věřte, že za 5 let nejdéle, jak pan Junický tady říká, to je realita. Pokud se vám zdá, že máte podílů málo, fajn, ještě je čas dokoupit to, co vám chybí. Ještě je čas změnit život svým přátelům, svým rodinám, svým kamarádům. Další věc. Pan Junický říká, přeji trpělivost v očekávání. Ani v jednom podnikatelském plánu nikdy nebyly dodrženy termíny. To jsou prognózy a život vždy všechno skoriguje. Hlavní věc je trpělivost a porozumění. A pan Junický zatím, co řekl, vždycky splnil. Takže ano, buďme trpěliví, věřme, že jsme na té správné lodi. A plujeme tím správným směrem. Další rozhovor vyšel s paní Naděždou Kosarevou, s manželkou pana Anatolie Junického. A já tady mám taky jenom vypíchnuté nějaké body z toho, co paní Naděžda říkala. Před 5 lety se celý náš tým nacházel v malé pronajaté kanceláři. Ale i za takových podmínek jsme se dokázali připravit na výstavu InnoTrans v Berlíně, kde jsme ukázali první strunové dopravní prostředky. Dnes máme ve vlastnictví celou budovu. Máme mnoho tajných vývojů, takže je důležité pracovat pro nás v jednotném uzavřeném prostoru, kde nám nikdo nekouká pod ruce, kde nejsou žádné jiné společnosti. Dnes u nás pracuje zhruba 650 lidí.
je to méně, než tomu bylo před pandemií, ale přesto jsme dokázali zachovat jádro společnosti. Pracuje u nás mnoho odborníků. Máme lidé z různých zemí, takže už v tuto chvíli jsme mezinárodní společnost. Paní Kosareva mluvila také o tom, jaké jsou směry, kterými se společnost vyvíjí. Máme 5 hlavních směrů. Prvním, projektování budov a objektů. Druhým, projektování traťové struktury. Za třetí, konstruování dopravních prostředků. To víme. Automatizace traťové struktury a dopravního komplexu. Certifikace dopravních prostředků. Bez toho by to nešlo. Bez certifikátů nás nikam nepustí. Takže tyto směry, všechny, které máme vytýčené, my naplňujeme, ani jeden nezanedbáváme, ale dáváme si skutečně záležet na každém jednotlivém směru. Kolik komerčních nabídek dnes společnost zvažuje? Nyní zpracováváme 2 komerční nabídky a několik projektů je ve fázi podpisu. Takže 2 komerční projekty už jedou, jsou ve fázi, kdy už se na nich reálně pracuje a několik projektů je ve fázi podpisu. Když se vrátíme k tomu, co říkal pan Junický, do konce roku se dozvíme o dalších projektech, které jsou podepsané a které už se staví. Takže já tady měla ještě připravené ty aktualizace našich osobních kabinetů. Já si tohle už asi nechám na příště, protože nechci vás úplně přehltit informacemi. Myslím si, že toho dneska bylo hodně. Tak opravdu jenom v krátkosti. Víme, že máme k dispozici kupóny pro to, abychom mohli zvýšit své investice. Jsou 3 druhy kupónů. Jeden je platný 7 dní po registraci, ten zvyšuje počet podílů o 10%. Další kupón zvyšuje investici o 50% a třetí o 100%. Kupóny můžeme darovat ve svých sítích v první linii nebo je můžeme využít sami. Já bych opravdu se do tohohle pustila asi až příště, abychom na to měli dostatek prostoru, abyste ještě vnímali ty informace, protože vím, že nejsme schopni udržet třeba informace déle jak 45 minut. Takže já vám v tuto chvíli moc krát děkuju za to, že jste tady se mnou byli. Mrknu ještě, jestli mám něco v chatu. Všimla jsem si, že jste měli někteří problémy s přihlášením. Já se omlouvám, když už si spolu povídáme, už nemůžu reagovat na ty messengery a nemůžu vám poradit. Musíte to v těch skupinkách si zvládnout sami. A vím, že to nakonec vždycky zvládnete. Takže zdravím Láďu z Berlína, zdravím ho do Berlína. Doufám, že se tam máte hezky. Dotazy, jak vidím, žádné. Takže ještě jednou všem moc děkuji za pozornost. Jsem ráda, že jste tady se mnou byli a za 14 dní se budu těšit zase na viděnou. Naschledanou.